Ahoj, tady Martin z Nejrychlejší Tesla.cz. Vítám tě u nového videa a dneska to bude takový malinký polovlog, protože jsem byl pozván a zúčastnil jsem se malého minisrazu Tesel tady v Praze a byla tam taková jedna hodně velká perlička a to bylo reální vyzkoušení prvního Starlink satelitu lomenu internetu v České republice. Jaký to bylo, to se dozvíte v tomhletom videu. Na začátek dvě důležité věci. První věc, že pokud se vám tady to video bude líbit, prosím dejte odběr, ať vám neuniknou žádný zajímavý videa, jak o Teslách, tak i o elektromobilitě. A druhá věc je velký poděkování Tesla Owners Clubu, konkrétně Igorovi, který vlastně uspořádal tady ten minisraz a další je v plánu a ten bude prvního, prostě teď ve čtvrtek. Takže ještě jednou veliký díky. A teď, co se tam odehrávalo? Byla to taková mini schůze pár teslařů, kde jsme zavítali do takový hezký restaurace lomeno hotelu, kde jsme si dali něco dobrýho k jídlu a báječně jsme pokecali. Ale to, co nám Igor neřek a schovával si to jako překvapení, tak byl první vlastně Starlink satelit funkční v České republice. To tam přines, rozbalil a vlastně mohli jsme se tam připojit a vyzkoušet, jestli to celý funguje, jak to vypadá a tak dále. Hele, je to naprosto úžasně dokonalé a la Elon Musk jednoduchý. V podstatě jde jenom o to zastrčit do zásuvky ten satelit nebo tu krabičku, ten satelit postavit na nějakou podložku, on se sám nastaví, sám se našteluje, najde si ty satelity Starlinkový a vlastně se spojí a potom vám do nějakého routeru, který tam byl podle mě externí, tak vlastně posílá už rovnou ten internet a vy si ho potom můžete přijmout ve vašem mobilním zařízení nebo třeba v notebooku, prostě kdekoliv. Takže jsme to tam testovali, krásně jsme to tam pozapojovali, chytlo se to, internet frčel, upload nebyl úplně takový, jak bych si představoval, ale co se týče jakoby stahování, tak víc jak skvělý na to, že to je vlastně ještě v plenkách, které se to rozjíždí, tak to bylo úžasný a myslím si, že i pro Českou republiku to ještě není vlastně jako určený, to znamená, že když ten satelit si uvědomil, kde vlastně je, tak nevím, jestli stáhnul tu rychlost, anebo to úplně zastavil. Já jsem měl ještě to štěstí, když jsme to testovali s Igorem, tak ještě nám vlastně jel pravděpodobně plnou rychlostí a bylo to strašně super. Co tak nějak jsem zaslech, tak i ty cenové podmínky toho Starlinku jsou celkem v pohodě, pokud jste někde na samotě u lesa, kde nemáte žádný telefonní signál, nic takového, tak tady to je, přátelé, budoucnost a tou jednoduchostí, kterou to funguje, je fakt úžasný. Další perličku, tentokrát to bylo ale od Lukáše Hataše, který tam přivez speciální Tesla Model 3, který byl lehce vytuningovaný, protože kromě toho, že měl elektrický zadní kufr, tak měl elektrický i přední kufr. Ale ten highlight, podle mě, který tam vlastně Lukáš přijel ukázat, byla tam dodělávaná kaplička přístrojů. Jestli víte, tak vlastně u modelu 3 nemáte před sebou kapličku a máte jenom napravo takový velký tablet, kde máte veškerý údaje a tak dále. Řada lidem, včetně mě, ta kaplička jakoby chybí. A tady to by mohlo být řešení, protože ta kaplička je velice chytrá. Jestli jsem to dobře pochopil, tak funguje na Androidu. To znamená, můžete si tam hodně nastavovat ty různé funkce. Ani bych se nedivil, že tam můžete i instalovat nějaký. A dokonce
vám to přidá i v tomhletom případě, kterou nám Lukáš ukazoval, tak i přední kameru. To znamená, když třeba najíždíte k nějakému obrubníku nebo něco takového, tak kromě zadní kamery, tak máte i ten přední náhled, samozřejmě tachometr, nějaký diagnostický údaj a tak dále. Všechno to je integrované vlastně v té kaplice a je to fakt moc šikovný. A pro lidi, kterým opravdu chybí vlastně ta kaplička těch přístrojů, tak si myslím, že to je varianta, jak si svůj Model 3 upravit k tomu, aby vám vyhovovala ještě víc, než vám vyhovuje. Takže to bylo hodně zajímavé. Samozřejmě jsme se tam vyfotili, já jsem tam udělal i nějaké letecké záběry, ale to parkoviště bylo tak malé a bylo tam i ostatních aut hodně, takže jsem ani jako nefotil, protože si myslím, že to moc jako mi nemělo cenu. Každopádně bylo to hezký prostředí, měl jsem vynikající svíčkovou, můžu doporučit a celkově ta obsluha byla velice příjemná a já jsem si to moc užil. Sešlo se nás tam celkem dost, samý super lidi, krásně jsme si pokecali a už se moc těším na tento čtvrtek, kdy bude vlastně druhý tady ten minisráz a moc se těším na to, až se tam zase všichni sejdeme a pokecáme o tom, jak je Tesla skvělá. Tak jo, to je myslím si všechno pro tuto chvíli. Já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video. Mějte se krásně a uvidíme se zase zítra. A uvidíme se u dalšího videa. Tak ahoj.